teď si pojďme správně vyčistit zuby, protože dentální hygienistky jsou sice sympatické dámy, ale přece jenom potom jít k zubařovi, to už by mohlo bolet. No tak právě předtím musíte jít na tu dentální hygienu. Jedna dentální hygienistka, Tereza Svobodová, je i tady s námi ve Snídani s Novou. Dobré ráno. Dobré ráno. A abyste nedopadli takhle, tak si opravdu ty zuby čistěte, protože to je úplný extrém. Tohle už jsou asi ty poslední případy. Ne, kdy potom už se ty zuby jenom musí vytrhat. No, nic jiného není. úplně poslední ne. Někdy ty dásně dokonce bývají úplně jako ještě to vážně jde ještě zachránit tohle? Že ty kořeny, někdy ano, to už jsou spíš kompetence lékařů, aby to rozhodli, ale někdy se zachrání opravdu i na první pohled beznadějné případy, ale vždycky záleží na spolupráci toho pacienta. Pojďme si trošku představit dentální hygienu. Možná spoustu lidí stále ještě netuší, co to přesně je a že to patří k té správné péči o zuby. Tak ta dentální hygiena, když to tak shrnu, tak slouží k tomu, aby nám ta dentální hygienistka udělala v těch ústech čisto a hlavně nás naučila, jak si tam to čisto udržet. Protože ty čisté zuby, to je vlastně ta podstata té prevence ve stomatologii. Takže když bychom ty zuby opravdu dobře, poctivě čistili, tak potom se nevystavujeme riziku zubních kazů, právě těch zánětů dásní, potažmo té parodontitidy. Ale možná, když teď si diváci čistí zuby, tak se říkají, ale já přece mám čisté zuby, vždyť já už jsem si je vyčistil zubním kartáčkem. Tak právě tím zubním kartáčkem to nestačí. My máme i mezizubní prostory a samozřejmě i do těch mezizubních prostorů se ten plak s těmi bakteriemi škodlivými dostává. Existuje na trhu spousta pomůcek, prostory můžeme čistit, i od toho je ta dentální hygiena, aby nám ta hygienistka pomohla ty pomůcky vybrat. Tak je vyjmenujme. Tak, tady máme třeba mezizubní kartáčky, jak můžete vidět, ty mezizubní kartáčky jsou v několika velikostech. Každý ten mezizubní prostor je samozřejmě jinak veliký a potřebuje správnou velikost toho mezizubního kartáčku, aby ho dobře šetrně vyčistil. A to nám určí dentální hygienistka. Ano, je vždycky lepší, když nám to vybere přímo na míru, ty kartáčky. Potom existují samozřejmě i další pomůcky. Tady máme třeba klasickou zubní nit, to asi všichni známe, nemusíme úplně představovat. A potom tady máme takovouhle pomůcku, které se říká Flosspick a je to vlastně nitka, která je natažená v takovémhle držáčku. Používá se buď u dětí, ale občas si dáváme i dospělým, protože ta manipulace s tím je poměrně snadnější. Asi než je to třeba potom rychlejší. Taky. My jsme si představovali ten ideální kartáček, což byl tento. Ano. Nebo tento. A nebo i tyhle. Měkké štětiny, rovná hlava, malinká hlavička. Ano, tady taky. To je jasné, to už víme, ale pak tady vidíme takový malinký taky. Ano, tak tomu se říká jednosvazkový nebo solo kartáček a ten je určený na takové detailní už čištění těch zubů. Opravdu se s ním čistí každý zub zvlášť a speciálně ten dásňový žlábek, respektive ten krček toho zubu. Dáváme ho hodně pacientům, kteří mají třeba 8, zuby moudrosti. Že tam to hezky dosáhne, Přesně je to tady tak. zakřivené. A nebo jak tady můžeme vidět třeba na tom modelu, když potom dojde k tomu, že někdo má takhle hodně stěsnané ty zuby, tak vlastně ten klasický kartáček si tam s tím nevždycky poradí úplně tak, jak by měl. Takže potom i na tahle ta špatně dostupná místa je ten jednosvazkový kartáček vlastně fajn, že se tam krásně dostane tím, jak má malinkou tu hlavičku. Jak se správně čistit dentální nití? Někdy ukazují, že se má čistit takhle. Musí uvázat. Tak, Hodně, zdaleka. Tak, většinou v těch reklamách na ty zubní nitě je to ukázáno zhruba tak, což není úplně správně. Pro kameru hrajou trošku, aby to... Přesně Možná, tak, aby i ten produkt byl vidět. Tady máme i ten krásný model, já bych vám Tak. ho podržela, vy byste nám třeba ukázala, jak si to můžeme vyčistit. V první řadě jenom zubní nit je efektivní pouze od špičáku po špičák. Potom ty zadní zuby už jsou tvarované, takže tam ta nit až takový efekt úplně nemá. Že tam třeba můžeme použít právě tady tento mezizubní, Přesně tak. který ke mně nechce. Přesně A to jak tak. čistit? Takhle? Jenom to tak jako Přesně prošťouchnout? tak. Stačí jenom tam a zpátky vyndat, stačí, nemusíme tam nějak takhle tím hodně pohybovat. Aby jsme si to nepoškodili. Přesně ještě, tak, že? můžeme třeba i trošičku jakoby o jednu stranu, o druhou stranu zoubku a vyndat to, nemusíme tam opravdu dělat nějaké zběsilé pohyby. Tak to máme vyčištěno. Co se týče té nitě, tak jsou 2 techniky. První je, že taková ta klasická, tak, která se namotává na ty prostředníčky. Druhá je, že si z té nitě vlastně uděláme smyčku, což se potom trošičku líp drží. A já vám to, když tak ukážu teda takhle, že si to namotáme na ty prostředníčky, když tak ta nit, když namotáváte, se dává zhruba na délku předloktí. Tak,
namotáme si tu nit na prostředníčky a potom vlastně ty prsty právě přesně oproti té reklamě držíme co nejblíž u sebe. Ta nitka by měla být napnutá, což třeba tady ten Flosspick dělá za nás. Takže ty prsty by měly být co nejblíž u sebe, protože potom nad tou nití máme kontrolu a nehrozí, že se třeba řízneme tady do té mezizubní papily. Ta nit, já ty prsty dám trošičku dál od sebe, aby to bylo právě vidět. Ta nit se takhle zapiluje mezi ty zoubky. Postupně. Přesně tak, postupně, aby nám neskočila, vlastně nezatlačovat. Aby jsme si to nerozřízli. Přesně tak, abychom se tou nití nezranili. A zase říkám, ty prsty by měly být opravdu úplně takhle u těch zoubků. Takhle tu nit obtočíme kolem toho zubu, jako laso v podstatě. A takhle ten plak stíráme. Jo, jako strunou, nějakou škrabkou stíráme. Potom se otočí ta nit na druhou stranu a zase vlastně stíráme. Od dneška čistím zuby hodinu. Tak. A znova vlastně vypilujeme tímhletím pohybem ven. A čistí se, dokud ten zub nezačne, tak říkajíc, vrzat, protože Tak jste to slyšeli, jak správně čistit zuby. Je to náročné. Ano, a také, že máme navštívit nejméně 2krát ročně dentální hygienistku. Jestli jsou takhle sympatické, nemáme problém. Děkujeme za návštěvu. Já děkuji za pozvání.